Omega Baru, mohl bych si prosím čuknout tomu parfému, já ho strašně dlouho scháním. Zlatko, prosím tě, nemohla, protože já nechci dostat žádnou infekci, já se omlouvám, ale vážně nemohla. Holky, neví náhodou, prosím někdo, kolik je hodin? Ale Baru, však máš u sebe telefon, tak se podívej na mobil, kolik je hodin, ne? Kámo, to je úplně jedno, že mám telefon, já si prostě ptám, kolik je hodin, tak mi to můžete sakra říct, ne? Prosím, Baru, mohla by se trošičku utěšit s tím pitím té vody, prosím. Kámo, já piju úplně potichu, můžeme prostě přestat nadávat? Já piju úplně potichu. No právě nepiješ a mě to ruší u toho, abych se naučila na to. Kámo, tak tohle, jestli ti přijde jako nějak hlasitý, já piju úplně potichu, jako, kámo. Prosím vás, nepřijde vám, že je tady vedro, mohli byste prosím otevřít ty okna, je tady fakt strašný hit. Hele, ono úplně v pohodě, stačí, když si sundáš tu vestu a bude ti líp, věř mi. Já si budu nosit absolutně co chci, i kdybych si teďka na sebe dala třeba ledního medvěda, tak to by to může být absolutně ukradený. Já tuhle vestu milu, je to moje, dostala jsem ji prostě od své nejlepší. No nic. Baru, ty už se jako balíš, jdeš domů, nebo jakoby dneska jsi vůbec nic neučila? Ano, paní Čoko, odcházím, jakoby nevím, co se děje, byla jsem tady dlouho, studovala jsem strašně dlouho, tak dneska... Však si tady třeba 30 minut, z toho ses ani jedno neučila? To není normální, absolutně však jsem studovala celých třeba 5 minut, tak jakoby, co máte za problém?